Jedna z nejstarších organizací na české scéně ukončila po 11 letech působení v e-sportu. Zapsaný spolek Inequalis 31.12.2022 ukončí veškeré reprezentační a herní aktivity a ke dni 31.1. bude zahájen oficiální proces likvidace spolku. Na svých sociálních sítích tuto zprávu uvedla rada spolku Inequalis a s vyjádřením se přidal i předseda spolku Inequalis Jan Eldesan Pašek. Ten uvedl, že se již nadále nemůže věnovat vedení a řízení spolku a že se snažil najít vhodného kandidáta, který by jeho místo nahradil. Svého nástupce ale nenašel a tak Inequalis příští měsíc oficiálně skončí. Na pole League of Legends žlutočerná organizace zanechala opravdu výraznou stopu. A to především ve výchově talentů. A týmem nebo akademkou organizace totiž prošla jména, která na scéně potkáváme dodnes. Zmínit můžeme Syrinoxe, Kulvase, Jackieska nebo třeba mýho kolegu Toma, protože i Morče si za Inequalis zahrál mečer. Největším úspěchem organizace na poli českého lolka bylo vítězství Vintru v roce 2021. Tento ročník byl úspěšný pro celou organizaci, neboť i akademka se dostala do top 4. Hned následující rok 2022 ale Inequalis přišli v licenčním řízení o místo v první lize Hitpoint Masters a tak tedy zamířili do druhé ligy. V té se jim ani na jaře, ani v létě příliš nevedlo, v obou případech nepostoupili do playoff a své tažení světem League of Legends zakončila organizace v Hitpoint Vintru, kde vypadla v play-inu. Historicky poslední pětici tak tvořili Anejong, Adam Pongo, Patoš, Želvička a Šišo. Mimo League of Legends pak organizace bojovala například v Hearthstoneu, Wild Riftu nebo League of Legends Runeterra. A právě v Runeterře přišel poslední úspěch. Reprezentant organizace Bajatak byl součástí TOP 16 na světovém šampionátu. Děkujeme Inequalis za férový boj ve světě e-sportu, za emoce, ať už spojené s úspěchy nebo neúspěchy, a přejeme celé správní radě a Eldesanovi hodně štěstí do budoucích aktivit. Dejte nám do komentářů vědět, jak vnímáte konec organizace a nějaké vzpomínky, které si z Inequalis vážete. Pokud se vám video líbilo, můžete nás podpořit odběrem a lajkem a těšíme se s dalšími zprávami příště.